Tak nazdar všem, jsme zase v Olomouci po dlouhé době. Zdravím Sabinu, kterou jsme tady konečně potkali dneska v Olomouci po dlouhé době. Chtěla po nás vlog, protože už dlouho neviděla. Tak točíme něco nového. Tady jsme v Olomouci, za chvíličku už pojedeme domů. Teď jdeme hledat auto, nevíme kde je. Jsi dovlogoval? Že to? A já jsem musel počkat, abych pošel. Křižovatka červená. Určitě natočíme zase ještě něco v Jeseníkách. Teď jsme v Olomouci u Šantovky na mostě. Pracuj krásně do 7 hodin večer. My si užíváme teplého slunečného dne. Zatím ahoj. Ještě jsme tady na skok. Tam v dálí můžete vidět šikmou věž v Olomouci. Už jsme našli směr k autu, stali jsme někde za Šantovkou v Olomouci. Cestou jsme se ještě stavili tady na takový drink dobrý. Dostali jsme dvě slanky. Tak to je asi do dvounostních dírek v nose, to se to asi líp pije. Za chvíličku jsme u auta, půjdeme směr na dálnici, Mohelnice, Zábřeh, Šumperk a Jeseník a pak do Javorníka. Tak nám držte palce, dojedeme dobře. Nazdar.